Vítám vás u dalšího videa, který se týká putování za slovanskými bohy. Už jsme dlouho neputovali, máme za sebou dva výlety. Byla trošku zima, tak asi chápete. No a dneska putuju tady z Troji, z takového krásného místa tady v Praze. A putuju na místo, kde dříve údajně byla uctívaná jedna slovanská bohyně. A jejíž v podstatě jméno jsme už zmiňovali. Zmiňovali jsme ho na Vyšehradě, když Libuše postavila této bohyně sochu, údajně celou ze zlata. No a my se budeme podívat na místo, kde jedna z jejich vlastně potomkyň, když to tak řeknu, symbolických, dokonce česká svatá, velice významná svatá, uctívala tuto pohanskou bohyni. Tak doufám, že vás to nějak zaujalo a nechte se překvapit, kam teda putujeme. Ahoj, tak teďka jsem tady na takovémhle místě, jsem zvolený jak paštěka a sedím tady u vlastně zastávky metra Bořislavská, což je místo, kam pravděpodobně pojedete z většiny části Prahy, metrem je to na Ačku, pokud chcete zamířit teda na to místo, kam jdeme my, a to jsou Přední Kopaniny. Přední Kopaniny, kde byla uctívaná bohyně Krasina, a které se tedy pojí s tou starou pověstí o svaté Ludmile, ale také s obdobím vlastně feministického vzestupu. Je tam spojitost s příběhem o Ctiradovi a vlastně, která na něj nastražila léčku. Takže to se všechno těžte. No a uvidíme skutečně nejstarší skoro, jednu z těch úplně nejstarších rotund, který v Praze jsou, která je zasvěcena Máří Magdaleně. A už z toho názvu vidíte, že tam pravděpodobně byla uctívaná tady ženská bohyně a že měla v sobě jakousi temnou erotickou nebo mystickou stránku, která se právě v té Magdaleně, že jo, snoubí. Tak ty jo. Ty jo, tak už jsme konečně v Horních Kopaninách. Nakonec jsme chtěli jít s autobusem, jenomže tam se muselo platit drobnýma, prosím vás pozor, když sem pojedete. Protože nedá se platit ani kartou, ani ničím SMS-kama, ani nic, čím vůbec to nepůjde. Prostě pokud nebudete mít drobný, tak se sem nedostanete tím autobusem městským. Takže prostě Uber to vyřešil, protože to tady jezdí jednou za hodinu, což fakt je docela nepraktické a neměli jsme se pořádný drobný. No tak nic, takovýhle příběh, postěžování si. A jsme tady u Juliány. Protože nás tady údajně u Předních Kopanin byla nějaká socha svatý Juliány. Byla na dřevěném, byla z dřeva teda, a byla na dřevěném podstavci. A bylo to na nějakém zvláštním takovém lesním rozcestí. A celkově se to tady pojelo s tou krajinou. Ta krajina je tady teda krásná, úžasná, když sem pojedete. A tato socha byla později jezuitama nahrazená za kamenou, která za záhadných okolností byla nejspíš zničena bleskem asi v 19. století. A ta svatá Juliana je nám taky návodem, stejně jako Máří Magdalena, k vlastnostem bohyně Krasiny, nebo také Krosiny, jak je někdy nazývána. Ta tady byla uctívaná, jak už jsem říkal, svatou Ludmilou. A ta svatá Ludmila vlastně, já teda půjdu tuhletou stezkou, jo, abyste se nedivili. Ta svatá Ludmila sem dojížděla z Levýho Hradce, vzdávala tady vždycky oběti, že jo, pravděpodobně nějaký významný svátky a uctívala jí. My se ještě k těm obětem podíváme později, kdy zjistíme vlastně, jakým způsobem tehdejší Slované, nebo no Slované vlastně, uctívali tuto bohyni a co to přesně symbolizovalo. Tady na tomhle místě najdeme vlastně tu rotundu, která má kapli, nebo dvě kaple, jedna zasvěcená vlastně Martě, druhá Ludmile, možná je to jedna a ta samá kaple. Každopádně tuhle ty dvě svaté jsou spojené s tím kultem a opět nám můžou něco ukázat o vlastnostech, které vlastně ti lidé přisuzovali tomu místu. Ta rotunda teda byla vystavěná vlastně na místě té původní pohanské svatyně, což je úžasná věc a dokázalo se to vlastně díky tomu, že Ludmila to místo milovala a samozřejmě když přijela křest, tak se rozhodla, že to prostě přestaví jenom a že přejmenuje vlastně jenom tu patronku. A to nám ukazuje taky něco o přijetí křesťanství v našich zemích a to, jak to bylo bezpodmínečně spojeno s tou starou kulturou, což je prostě něco hustýho. To jméno Krasina nebo Krosina zní už trošku tak divně a slyšíme v tom vlastně, že tam není úplně jasná ozvěna těch slovanských bohů. Jo, když se dočítáme něco o pohanských bozích slovanských, tak čteme Peruna, já nevím, všechny Mokoš a takovýhle bohyně. Ale Krosina, Krasina, to tam nevystupuje. Je trošku záhadou, co ta bohyně vlastně byla zač. A ukazuje se, že možná Češi měli vlastně takové lokální
alternativy těch původních slovanských bohů, o čem se nám hrozně málo dochovalo, ale třeba o té Krosině se nám dochovalo a ze stejné doby, nebo možná doby ještě starší, pochází jiná bohyně, která tedy byla uctívána nejen Libuší, ale také právě zvláště její sestrou. Tato bohyně se jmenovala Klimba, což je docela zvláštní teda jméno, já se zatím někdy budu zabývat v nějakém videu. A tahle ta klimbající se Klimba byla vlastně jednou ze tří bohyň, z nich jedna byla i Krasina a třetí byla ještě další vlastně bohyně. Ono je zvláštní, že v tom textu se nazývá ta bohyně jak Krasina, tak Krosina a jsou to vlastně dvě odlišní bohyně, což je docela zvláštní. Připomíná to taky problém, který je u toho jména Klimba, zda nesouvisí ve skutečnosti s přesmičkou Klibna, což možná jste slyšeli, je to vlastně důležitá součást všech slovanských jarních oslav, kdy na vesnici vystupovali tři lidé většinou, kteří měli obrovskou figurínu koně, nebo vlastně klisny. A tahle ta Klibna putovala po vesnici, jo. Takže etymologové to odvozují od toho. Není úplně jasný, jak ty jména, jako jak vznikaly, jestli teda to byla Krosina, pak, protože byla krásná, tak ji přejmenovala Krasinu, nebo jestli to byla přezdívka, a nebo jestli to všechno jsou vlastně jenom výtvory literátů v 19. století, protože, nebo předchozích století, protože o tuhle těch bohyních píše třeba asi pravděpodobně Hájek z Libočan a tuhle ty pohádkáři různý, ale není prostě jistý, jestli skutečně to teda takhle bylo, a nebo jestli ve skutečnosti tady byly uctívány úplně jiný bohové. Takže více rozvíte asi na dalším místě. Na nemocném vrchu. Ne, nevíme, kde to tady je. Furt putujeme a hledáme rotundu a tady je takovýhle úžasný strom. Možná vám to přijde vtipný a trošku vyhulený. Ale tohle to přesně, takovýhle zvláštní, prazvláštní strom, je vlastně takovou ozvěnou mokoš, která je tady. Musíme si uvědomit, že starověcí Slované, stejně jako většina tuhle těch starých národů, kromě toho, že neslyšeli za mnou to letadlo, který tady lítá, protože je blízko letiště Václava Havla, ale oni žili skutečně v sepěti s přírodou. Oni nežili venku v přírodě, ale v ní, což možná takhle trošku symbolicky vidíte. A oni chápali i stromy jako oživlé různými duchy, místa oživlá duchy. A podle mě je důležité, abyste na tuhle těch poutích, když někam poputujete, skutečně viděli ten svůj vlastní duchovní rozměr. Protože bez toho to bude prostě jenom trapná nějaká prostě výprava někam a nic tam není. To, co skutečně musíte najít, je něco v sobě. My dneska budeme hledat právě tuto Krosinu, tuto zvláštní bohyni, která byla pravděpodobně spojena s vegetačním kultem, pochopitelně jako spousta různých bohyň. Ale má tam zvláštní roli. Tvrdívá se, že tady někde v těch oblastech všude bývaly pole, že jo? A prostě až třeba do 19. století tady nebyly skoro žádný ani domy blízko, jo? Nebo tady v předních kopaninách něco trošku, ale prostě ve okolí vůbec. A přítoky se tady jsou nějaký nebo něco takovýhleho. No a tehdy z každého pole museli z té staré várky obilí nebo čehokoliv, co tam pěstovali, vzít tři snopy. Malinký, asi tři, takový jako asi svazečky spíš. A ty obětovat. A všichni lidé tady ze sousedství putovali k bohyni Krasině. Krosině. Aby ji tam na speciálním ohništi obětovali. Když probíhaly archeologické vykopávky nebo nějaké předělávání, rekonstrukce v 19. století, no v 18., tak v té rotundě, ke které ještě dojdeme, snad doufejme, tak tam objevili skutečně nějaké ohniště. A místo, které bylo velice silně, vlastně dlouho pod vlivem ohně. Je úplně jasný, že tam byl nějaký věčný oheň, což je název pro svaté ohně, které byly na slovanských místech, vlastně všude. Na těch nejdůležitějších. Některé byly zasvěcené třeba vodě, tak tam ne, ale na spoustě z nich, třeba i těch zemědělských, byly ohniště, kde nesměl uhasnout oheň. Pokud uhasnul, tak jste byli mrtví, tak vás prostě zabili. Protože to nebylo možné. To byl větší oheň, který přinesli bohové, Prometheus možná, nějaký řecký, ve slovanském světě. A tyto ohně byly reprezentací boha na zemi, boha Svaroga a všech jeho svarožiců a svarožiček. A
právě zrovna na tomhle místě si musíme uvědomit, jak ten oheň samozřejmě fungoval a jak působil. Jak pro takovouhle civilizaci, která je spojená s životem, se stromy, s uschlými stromy, s uschlými polemi a s ohněm, jak to všechno spolu souvislo, jak je možné, že lidé na vesnici dělávali oslavy, při kterých posílali hořící věci z kopce a podobné věci. Jo. Vnímej, jsem dál povrt po hlavní a konečně to vidím. Konečně to tam, vidíte to? Tamhle v dálce. Ono to není z taková dálka. Vidíme konečně tu úžasnou rotundu svatý Máří Magdalény. Já se na ní hrozně těším, vypadá fakt už staře na pohled, já vím, že to zní docela nejvně, ale nevím, když jsem byl ve škole, a nevím, na základce, na střední, tak jsem nikdy neměl žádný vztah k těm starým budovám, s kým to přišlo hrozně nudný. A teprve vlastně jako dospělej jsem se naučil, jak si k ním vybudovat nějaký vztah třeba takovýhlema výpravama. Myslím, že je škoda, že to právě nedělají víc takhle, nejenom mladí lidi, ale celkově i školy. Že nepozbuzují, aby to byla zábava, že prostě na školním výletě se nesmí hulit za prvý a to je prostě nuda, ale kromě jiného to prostě vždycky byla nuda, že jo, prostě to nebyly zábavný vycházky většinou a vlastivědný předměty to už vůbec ne. Tady je nějaká zastávka, takže možná pojedete busem přímo sem, pokud někdy pojedete a nepojedete Uberem jako my. No a jdu se podívat tam. Říži lidi jsou tady docela milí, všichni jsou tady takhle zdraví. To je asi normální tady na okraji Prahy, ale je to fakt docela roztomilý, když člověk z toho města vypadne trošku na okraj, jaký lidi jsou. Zpátky já nemůžu najít vchod tam, to je vtipný, co? Přední kopanina. Zdejší kostelík původně ryzí románská rotunda je nejstarší dochovalou památku naší obce. Co? Fakt pěkný je to tady. Fakt pěkný. Mám z toho hroznou radost. Cít? Myslíš, že tam budeme moc jít? Cože, fakt? No já cool. Zbyt ho. Zajímalo, jak starý jsou ty hroby. Ale nevypadají úplně staře, ale určitě tam někde pod zemí musí ležet hrozně starý mrtvoly. Nejde. Škoda, že nemají otvírací dobu. Že je vůbec někdy otvírají? No, co? Je nový úplně. No, oni to totiž rekonstruovali, celý restaurovali v nějakém tom 80. letech, myslím dokonce. Ne, to asi ne, to je pěkná kravina, že jo, za komoušu. No, nevím, prostě někdy to prý rekonstruovali a zjistili. Právě tehdy tam objevili to ohniště a různý takovýhle další věci a různý klasy spálený. Takže to předělávali, ona totiž taky předtím se zbořila nějak ta věž. A pak tady nechali hrozně dlouho trosky, takže si lidi mysleli, že to je celý zavalený, ale pak ji opravili, jenom ji nějak dostavili. Hrozně dlouho trvalo, než to odvezli. Jsou tady fakt hezký okna, ne? Škoda, že se prostě nedá podívat dovnitř. Zkusíme zjistit telefon číslo na někoho a dostat se tam. Jsme se tam nedostali, hele, tamhle telefon číslo, super. A tady je to zvláštní pověstí, hele. Koukej, zvonice, tady proti průjezdu, možná to je tohleto, je zachovalá brána někdejší tvrze řádu jezuitů. A tam někde stojí nějaký dům, číslo 39, kterému se říká Na Trlici. Výkon trestů větších provinilců, rychtářské právo. Takže se jdeme podívat. To bude docela napínavý a zkusíme mezi tím zavolat a třeba nám někdo otevře Máří Magdalénu. Myslím, že jsem našel místo, popraviště, nebo já nevím co všechno. Ještě to zkusím vypátrat. Volal jsem na telefonní číslo, je sobota, takže tam nikdo nebere. Zítra je neděle, ve středu a v neděli jsou otevírací hodiny, takže tam můžete zavolat někdy, když se budete chtít jet na výlet. Tady sedím u památného stromu a řekneme si něco o jeho historii. Jsme v akutním nedostatku cukru a čehokoliv. Všechno je zavřený, je sobota odpoledne, takže kousek za Prahou, to znamená všechno zavřeno. Restaurace, potraviny, no nevadí.
Už víte, co tady žužláme, podívejte se tady. To je turecký med, vůbec nejde ani ulomit. A to je jediný, co máme. Zoufale cucáme každý z jedné strany. A my jsme se neocucali navzájem. Prostě, no... Bolí z toho zuby navíc. Takže prosím vás. Telefon číslo vám někdo nezvedal. Co bych vám dalšího řekl před tím kopadinám. V tom kostele údajně, teda byla ta krasina krosina, která... měla podobu, byla to údajně socha. Tady jsme u housliček, já prosím vás. Jaká spora u housliček. Měla podobu černý ženy, která nosí dítě. To zní trošku jako černá Madonna, je to zvláštní. A asi to rozeberu v nějakém novém videu. Co by to mohlo znamenat, co by to mohlo být za souvislost? Každopádně svatá Juliana, která byla uctívaná taky v blízkosti tady, tak byla spojována s májovými, prvomájovými vlastně slavnostmi. Což bývá okolo letnic, jo, po těch rusálích, to se jí nosili stará žeň v podstatě spolu s nabíráním té vody, kterou dávaly rusalky a když se kropily pole, tak spolu s tím se zároveň pálily ty staré snopy, kousky těch snopů, aby se v podstatě symbolicky zajistila obroda. A tu právě zajišťovala krasina, která zde byla uctívána, bohyně vlastně té černé úrodné země. A proto možná ta černá socha. Já nevím. Tady je fakt pusto. Tohle ne. Tak už jsem zase v Praze zpátky. No zpátky se taky nešlo dostat nějak žádným způsobem, tak zase Uber prostě a metro a znáte to. Tak dnešní výprava byla docela zajímavá, ale tohle video nekončí. Protože mezi tím se mi ozvala paní, jak jsem volala to telefonní číslo u té rotundy, a zítra tam tedy půjdu na prohlídku dovnitř do rotundy a bude tam nějaký pán, který tam tomu rozumí, takže třeba se rozvíme víc. Je! Yeah. Dobrý? Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se stále týká naší pouti do předních kopanin. Je neděle, vyrážíme znovu, tentokrát tam bude průvodce, takže se docela těšíme. Doufejme, že stihneme všechny autobusy a dostaneme se tam včas. Jak jste minule viděli, tak to není úplně nejsnadnější, je to docela zapeklitý. Máme svou termosku, brko, to je hodně důležitý. No a těšíme se, že dneska třeba vypátráme tajemství zvláštní křtitelnice, na které je napsáno Marx. Jinak jsem teda včera pátral ještě, pokud jste se podívali na mapu někdy, tak okolo té přední kopaniny jsou další docela důležité místa. Jsou tam třeba Hroměřice, Suchdol, a to jsou všechno místa s obrovskýma archeologickýma nálezištěma. Kousek od toho jsou i ty slavné Unětice, kde byla nalezena vlastně, byly nalezeny všechny ty keramiky a to, co se nazývá unětickou kulturou. Což je napínavý, doufám, že se tam taky někdy podívám. No a celkově v těch okolních jakoby vesnicích nebo částech Prahy tak se nacházely všechny pozůstatky. Ono celkově je to v té trojské kotlině, vlastně tady od Troji směrem na západ, tak se rozkládá všude to místo, kde dříve sídlili lidé. Paradoxně byli teda víc na tom levém břehu, než na pravém břehu. No, našli tam třeba i nějaký nosorožce, lebku a spousta různých budov náboženských, i docela důležitých na návrší. Takže na to se podíváme. A hlavně chci dneska odkryt trošku víc o té bohyni Krasině a Krosině. Protože budeme zkoumat, co to teda bylo přesně za bohyni, když k ní chodili na máj, na máje. A co tam teda dělávali u toho zvláštního rozcestí u Juliány. Protože jsme si říkali, že tam chodili právě na 1. máje, ono to spíš bylo pravděpodobně takzvaná Valpuržina noc, neboli 30. dubna, takzvaná noc čarodějnic, noc ohňů. A právě na tuto noc oni se tam setkávali a vlastně oslavovali. A co se oslavovalo, to zjistíte až tam. Tak, čekáme na tramvaj, tak můžu zatím spustit něco o těch svátcích. My jsme se už některý z nich dotýkali, vlastně mluvil jsem v jednom videu o vítání jara, který probíhá někdy okolo tedy jarní rovnodennosti, takže přibližně 20. 21. března. A to je vlastně takový jako oficiální začátek jara. Jenomže ono to není tak jednoduchý, protože Slované většinu věcí vlastně slavili na třikrát. Takže a roční období rozdělovali na 8. Takže my máme samozřejmě i svátek krátce, nebo mezi zimou a jarem a mezi jarem a létem. A to jsou právě důležité slavnosti.
V období toho února probíhají vlastně hromnice. To je první okamžik, kdy trošku jako tak léto, nebo oni měli to dřív, že jenom rozdělení na zimu a léto, proto to jaro tam je takový jako spekulativní. Takže to je poprvé, kdy vůbec to sluníčko jakoby získá sílu, kdy Peron rozráží ledy, kdy se blízká. Druhý datum je tady ta jarní rovnodennost. A třetí bývá samozřejmě určitý zvláštní svátek, který je mezi letním slunovratem a mezi jarní rovnodenností. No, v tuhletom období se slaví takzvané Rusálie. Já jsem o nich krátce už mluvil včera. Jsou to vlastně svátky vody a očišťování, které se konají na jaře. Ten jejich datum je posuvný, většina těch svátků, prostě vás má docela takový jako posuvný data, takže se to slaví někdy mezi tím a tím datem vždycky. Pro mě jako Velikonoce jsou prostě posuvný dneska. Znáte to, jak to dopadlo prostě s různýma změnama kalendáře, takže to nevychází úplně vždycky na stejný den. A spolu s těma Rusáliema, který jsou vlastně něco jako slovanský letnice, se nazývají. Jo. Letnice jsou 50 dní po Velikonocích. Jenomže ty Velikonoce jsou taky jako tak šíblí všelijak, takže je to takový jako nejistý. Tak ty Rusálie zároveň se někdy kříží, potkávají a hlavně přibližujou k jinému svátku. A to je právě ta Valpuržina noc. Jo. Někdy je to první, někdy to první. Prostě různě se to točilo asi i podle klimatu, podle počasí, podle podnebí. Ta Valpuržina noc, neboli čarodějná noc, je docela zvláštní svátek, ve kterém vidíme, jak strašně se katolická církev to snažila celý předělat a přebudovat a přemanipulovat. Co to vlastně teda je? Slaví se to z noci z 30. dubna na 1. května. V keltském prostředí je to, myslím, Beltane, prostě jeden takový významný svátek. No a je to takzvaná noc ohňu. Co to znamená noc ohňu? V tuto noc... Ach jo, asi nám to zase ujede, no, to nevadí. Haha, pojedeme zase v nejhorším úbrem. To nevadí. Co se dá dělat? Byť. Teda ta noc ohňů. Noc ohňů je zvláštní protipol vlastně tomu svítání vody. U Rusálí se vždycky oslavuje ráno před svítáním. A týká se to vody očištění. Ale nejenom voda očišťuje, ale také oheň očišťuje. Právě během noci čarodějnic, během tohoto ohnivého svátku, se provádí třeba dobytek mezi dvěma hořícíma prostě ohněma, nebo se přeskakuje nad ohněma, což je asi zvyk, který zase jde až vlastně k tomu letnímu slunovratu, jo, v tohleto období se to někdy světí. Ohněm se všelicos v podstatě i třeba vykuřuje, jo, zapalujou se jalovce a já nevím co všechno a vykuřují se tím domovy. Tak tohleto všechno se dělá okolo ty čarodějní noci a hlavně na tu čarodějnou noc. Co to ale bylo za ohnivej svátek? V té mytologii je to vlastně zvláštní bod. Protože pokud jste si pamatovali, tak v minulém tom jarním svátku, když jsem o tom mluvil o Jarovítově a Moraně, tak jsem vyprávěl, že on potká tu svoji vesněnou dívku, tu zamilovanou, že tu vesnu, to léto, nebo jaro spíš. A Jarovít, ten světelný bůh, si ji chce vzít. Jenže přijde drak Zmej, zabije ho, je teda sám zabit samozřejmě ten drak, ale stihne ho ještě otrávit a Jarovít zemře a ona truchlí. Je to podobný tragický příběh smrti jako Ježíše Krista a Máří Magdalény nebo Osirisa a Eset. No, tím to ale nekončí, protože přichází speciální noc, je to právě ta Valpuržina noc, během které v podstatě on se znovu se svojí milou setkává. On přežívá tu svoji smrt, protože je Velesův syn a schází se s ní, aby se s ní celou noc mohl milovat. No to asi nestihli ten bus, takže čekáme opět tady na Haunspaulce na takovýhle kopečku, když půjdete od té zastávky nestihnete, tak prosím vás jděte nahoru, je tady lavička krásná a tady můžete zatím čekat, když přijde další bus, takže... Celý věci s tou čarodějnou nocí je jedna věc hrozně vtipná. Původně ta noc je symbolem
nočních radovánek je symbolem příběha, kde i v tom keltském příběhu vlastně ten rohatý bůh se setkává s tou ženou a celou noc se spolu milují. A byl to svátek, během kterého se všechny manželské i prostě partnerské páry měly celou noc milovat. Jo, co nejvíckrát, a to mělo posílit ten jejich vztah. No a to se všechno dělo během té noci, no jenomže pak přišli křesťani. A u tohohle svátku to nebylo úplně tak jednoduchý to předělat, jo. Vemte si ty jiný svátky, oni prostě předělali tak, že ten stejný den děláte to stejný, akorát pro někoho jiného. Tady by to nefungovalo, protože křesťani zastavili vlastně tu sexualitu, nastavili prostě ty svoje sexuální restrikce. A to vlastně znamenalo, že bylo hrozně nebezpečné dělat tuhle ty nějaký jako ohně vlastně v noci na ty čarodějnice. Protože kdyby to přeměnili nějaký katolický slavnosti, oni prostě nezamezí tomu, že někde v lese, v noci, kort při nočních radovánkách, kde se určitě bude pít alkohol, tak prostě, že tam nebude sex. A to oni nechtěli. Tak udělali něco šíleného. Něco fakt skutku šíleného. A to, že ten svátek jenom tak posunuli jakoby o 3 dny, plus minus. A 3 dny předtím, než měla být tuhle ta oslava skutečná, tak konali svoje pálení ohňů. Pálení čarodějnic. A ten den vlastně přiváděli lidi, kteří byli obviněni z toho čarodějnictví a upalovali je. A o 3 dny později, naopak, kdy mělo být to skutečné pálení ohňů, tak zavedli tradice, kdy lidé všichni se chránili před čarodějnicem a zůstávali doma. A maximálně mladí muži s bičema třískají, takhle práskají na cestích, rozcestích a na koncích prostě vesnice, aby odháněli ty duchy symbolicky. A samozřejmě to je i symbol hromu a já nevím čeho všeho, blesku. Ale jinak prostě se všichni schovali doma. Protože prostě bylo něco jako zákaz vycházení, vlastně kdo půjde ven, ten je čarodějnice. Protože údajně v tento den se setkávali čarodějnice a čarodějové, že jo, a lítali různě po okolí. Samozřejmě je to jenom křesťanský pokus nějak vyložit odlišně to, že ten den se konaly ty původní slovanský bohanský slavnosti. Což je docela dost smutný teda. K těm čarodějnicím, jo, jenom taková ještě věc. To, co asi všichni víte, je, že během středověku docela dost velký množství žen. Původně to byly i muži, ale pak prostě se ukázalo jasně, že proti ženám je to výhodnější, protože všichni muži, že byli v moci a žádná žena nebyla v moci nikde. Takže to byly nejsilnější tepče. Tak bylo upáleno a prostě zabito hrozný množství žen. Katolíci se to, já vždycky, když tu ty jejich diskuze, tak se to snaží jako tak různě okecat, jakože, že to je nadnesený, nebo že to upalovala. Jako ty světský vlastně státy, že papež s tím neměl skoro nic jako společného. Což je fakt docela vtipný. Možná jste četli tu neoficiální knížku Kladivo na čarodějnice. Ne ten román, ale tu příručku těch inkvizitorů. Neoficiální, teda nikdy se nestal oficiální, ale užívalo ji fakt spousta z nich. Je to hrozně tlustý, já jsem to četl, je to fakt sranda. No, smutná sranda. A v tomhle celém se ukazuje, že podle mě tam umřelo docela dost velký množství lidí, žen. Takový, že si to neumíme spočítat. Někdo uvádí, ty nejmenší katolíci se snaží tvrdit, že to jsou desítky tisíc. Většina střízlek odhadu odhaduje 100 tisíce nebo 100 tisíc. Ale takový ty jako přehnaný v vozovkách výklady tvrdí i miliony žen. Já si myslím, že ty miliony by to mohly být určitě, když jakoby vezmeme větší časový úsek. Jasný, to prostě pronásledování čarodějnice konalo hlavně v nějakých ohniscích a v periodách. Ale myslím si, že celá ta doba byla tak šílená, že obrovské množství bylo neustále prostě církví likvidováno úplně všude, takže určitě církev zlikvidovala miliony lidí. A myslím, že to čarodějnictví byla taková jako výhodná věc, že jo, po spoustu let. Takže nevidím v tom zase takový problém vyhladit obrovské množství lidí, bohužel. No každopádně, byli teda čarodějové, nebo nebyli čarodějové, čarodějnice vidíme teda vlastně v tom slovanském příběhu, že to je jenom interpretace křesťanů, jak oni interpretovali ty starý pohanské slavnosti a slovanský kněze a všechny tyhle ty věci. Zároveň ale je tam zajímavá ta věc s těma košťatama. Určitě víte, že čarodějnice lítají na košťatech. U Baby Jagy jsme si říkali, že ona to koště má jak zametání stop, když letí. Ve skutečnosti se odráží tím moždířem nebo čím a lítá vlastně v té báni. Každopádně ty ženy údajně, totiž ty, nebo na těch pohanských slavnostech se pravděpodobně ty ženy i ti muži setkávali, aby oslovovali opět ty staré svátky, které byly zakázané církví, pochopitelně. A
je dost možný, že užívali zvláštního rituálu, který ho mohli užívat i doma. Jo. Možná jste o tom četli, že ve skutečnosti byla taková zajímavá tradice, kdy ženy si namazaly násadu koštěte, masti z durmanu, a tu si zasunuli do své vagíny, a to navozovalo vlastně zvláštní pocit létání a zároveň sexuálního blaha. Což vlastně byla asi obdoba toho sexuálního rituálu, kterou teda konaly ty pohanské ženy, slovanské, když nemohly mít ty muže, že jo, protože v té době už ovládala všechno katolická církev, už nemohly být veselý oslavy, při kterých se setká muž a žena. Takže oni byli docela odděleni, ty muži asi byli vyhlazeni rychleji, protože samozřejmě bojovali, a ty ženy se tak nějak usadily ještě v takových těch jako chajdách, byly to tady vdovy, bylinkářky a kořenářky. A určitě, když tam přišla pak nějaká ta inkvizice a našla tam že mas z durmanu, tak byli přesvědčeni, že oni to používají k lítání na koštěti, protože to byla ta představa, že to používají jak nějakým sexuálním orgím se satanem. Přitom ta ženská prostě jednou za rok si to jenom nějak užila, prostě nějaký speciální svůj masturbační rituál, a vlastně za to byla odsouzena. A tady vidíme, jak vlastně záleží na té interpretaci reality, jo, a vemte si, ty inkvizitoři to pak všude u těch čarodějnic v uzovkách u těch bylinkářek našli, třeba zjistili, že to namazali i na to koště, jo, prostě, ale nepochopili vůbec, o co šlo, protože prostě nechápali, že sexualita je důležitá, mysleli si, že to je něco satanského a nějaký čarodějnický věci. Takže to jenom k té zajímavosti. No, nejsem si jistý, jestli si Krosina, Krasina nebo ženy, které tam chodili, dávali nějaké takové násady. Myslím si, že Ludmila to asi, no kdo ví, ne. Asi to nedělali. Protože mluvíme o mnohem starší době. Tudle to, co jsem říkal, to bylo až v období toho křesťanství. Ve slovanské éře to tedy byly ty oslavy, veselé oslavy, při kterých se setkávali mladíci a ženy. A oslavovali vlastně společně tu svatbu, to snoubení toho zmrtvých vstalého pána lesu, Jarovíta, který zdědil po svém otci jak nadvládu nad přírodou, tak nadvládu nad nebesy, protože jeho skutečným otcem je Perun a jeho adoptivní otec je Veles. A dostal klíč od své matky Murány, aby otevřel tu zemi a vlastně oplodil Vesnu, která zase přichází ze zhora, pochopitelně z nebeské roviny. Tenhle ten příběh nacházíme v určité rekonstrukci, dá se říct, i v tom křesťanství, kdy Ježíš Kristus, jakmile vstane z mrtvých, tak se zjeví samozřejmě komu jako prvnímu svojí manželce Máří Magdaléně u vchodu. Ona je ta, která ho vidí jediná dřív, než vystoupá Ježíš k Bohu, a pak teprve od Boha se jako občas zjeví nějakým jako chlapům. Takže i tam vidíme ten příběh, ale je pochopitelně zahrabán také tou antisexuální katolickou vrstvou. Jak přijíždíme na tu křižovatku, tak stojí socha Václava, a tam vlastně v její blízkosti, když stavěli tu silnici, tak našli archeologové nějaký kostry. Tak je to jeden z mnoha dokladů toho, jak tady dřív lidi žili. Václava, a je to dobrý, že tyhle archeologické studie vysokoškolské existují na netu volně přístupný, takže určitě se můžete taky všichni vygooglit. Na dílku to už je to. A od kdy je tady to muzeum? Přibližně jenom? Do 12. Jo, prostě jako takhle je to tady. To je super. Taky karantína. Černí věcí? Od 12. Kachle, komorová kachle. Na co se používaly komorový kachle? Co to je? No, asi opravy těch pecí a to, myslím, nebo krbů a takový. S Adamem to je moc, jo. Tamhle to je nějaký drah, jo? Dráčkem. Jsou tady nějaký příběhy v kopaninách? Tradují se tady nějaký jako původní? No, jako já o ty Juliány, že jo, což je vese, že jo. Aha. Že údajně utíkala jsem za tím hajným, nebo co to bylo.
ten je tady potom nachytalo, jeho nějak zastřelil nebo to. Jo, jo. A tam je furt nějaká socha? Tam je, no, tam se dostanete. Tady rovně a za tím parákem, za tím štítem, uh-huh, jako, nebo za tou střechou doleva. Doleva a furt dole se rovně. Super. A to, ono tam je značení, myslím. A je tam celkem příjemná cesta, protože je to skleněný, protože je to pocit vlastně skála, takže tam není bahno. Jo. To. A komu už dobře? Stuchoměřic. Aha. Nějaký to. No, no, to. Aha, a patří odtakovitě asi, ne? Asi, jo, určitě, určitě, jsou z Lyonu. A tuhle to udělal? To okay. Se tam dočtete, jaký údajně v 30. letech minulého století. No, je to jako husický. Husický, jo, a přitom tam je právě pravoslavný tuhle ten kříž. Že mu nechtěli zazvonit tomu nebožtíkovi, tak ty kanty si tady prostě postavili tuhle zvoničku. Fakt, jo. Tak tam se to dočtete. Výborný. Myslím, že to tam tak je. To mám radost, tak děkuju moc. Tak mě tady chvilku natočím a hned tam přijdeme. No. Jo, no, škoda, že to asi, jo. Si to zastaví lidi, když budou chtít. V tom videu si to můžou přečíst. Chceš, že je u nás přední kompanině. Tady něco hezkého napíšem. Jo, super, tady už jsou konečně nějaký archeologický. Tohle to je fakt největší poklad. Fakt superová tohle ta kaplička. Vlednu nějaký lidi? Dneska to už taky nebude. To je super. Nebo se zapisám. No zapiš se určitě.
To je hustý. Jsme v té úžasné kapličce Ludmily a Marty. Zapisujeme se do té návštěvní knihy a tyhle věci. A jdeme se za chvilku podívat do rotundy. A pověs nám něco o něm? No tak on tady nebyl to už Benin, ale je Ozek. Tady bývalý, protože on měl jeho dceru, Lučovu. Rozvedli se, i když udržel přátelský stát od dneška s tou dcerou. A nevím, kde byl předtím. A tak si prostě ho převezl sem nebo přenesl a koupil tady hrob. Udělal to a i když Bulvár ho vláčel, protože ho nedal na slaví, nebo že by ho měl, říkám, co budu dávat ročně 20 tisíc. Když tady dám za 10 tisíc korun a můžu tady být každý den, já ty dny. Jo, se tam nemůžu kopnout? Je tam nějaká z tý rodiny babků, to je Adina Mandlová, zase Tady jsou malý robiny, kde jsou potkaný ty lidi původní, jako celá hodně spoustu. Tady, jo. Taky tady. No, to oni se hodně restaurovali, kde jde hodně to vyhlo. Takže tady třeba budou i stovky let starý kosti. No tam, určitě, tam je zrovna, neříkám, to je jenom ta předhůlka, jestli je tam pozvený, to bych vám zahal dámhle, kde to rozbadil. Ale třeba z nějakého 16. století, kde se lidi pohlídívali, tady taky? To bych tam, to asi těžko. Tady je... Jakoby není, nejsou tady nějak špatně. 19. století. 19. ale prostě starší, ne? No, 19. Jasný. Tak se máme, že jdu dobře. Víš něco k tomuhle reliefu? Co to je tam taky. Jo, taky, si řeklo. To je ta křtitelnice. To je ta křtitelnice. Gotická, na který je napsaný Marx. A ten podstavec, ten je novej? Ten je novej, on je to loni, myslím, nebo před loni. A tam původně něco bylo, jakože to jenom vyměnili domů? Celý se to, byl tam taky podobný jako sloupek nebo sokl, ale rozpadl se. Už byl. To je něco. Tak to je právě všechno nově, to je vlastně asi jediná stará součást toho té rotundy, no? Asi jo. Můžu se ještě zeptat, tam jsem četl o nějakém tom domě, na který dřív byl jakoby protestance. Tam na té ceduli to bylo napsané. Ještě je tady někde ve okolí za tím průchodem, jak je tím číslo 39. Dova. Jo, je tam dole. Ale to jde se rozdíme, nebo to hodně druhé dojde ta tisíčka. Tady na... Jestli na celé tady ani 39 nevidím. Jaký se tam podívám? To jsou, jako, tuto je symbol jako domů. To jsou, jako, kdo dodal nedělní plech, dům popisný 29. Jo. Tak to znamená tam je to, že jo. Yes. A já se tam podívám, jestli tam musel být. Thank you.
Rodiče. Který je zachovanou na Trlici. Jo, tak to bylo tady, ne? Tam, jak je to volné prostranství a tam býval dům taky starý. Aha. To snad byla dvojka nebo tak. A ten vyhořel. Ale už v minulém století. Teď už 1970. Tam by byli normální lidi. Já si pamatuju, že tam byl hostinec, Masna tam byla. Ale byl obytný jako. A tam vždycky někdy byly ty... Asi jo, no když tady. Jo, ale to vůbec už se netraduje ne. Nějak. Jasně. Jsou tady nějaký kroniky starý, ještě nebo je to taky dlouho? No... Všechno je tady, tady asi. Tady byl kamarád, co dělá kroniku, ale ta je prostě současný, kdo jsou uloděný ve městě. Jasně. No, loni, předloni. Byla výstava těch kronik, že se to sem zapůjčilo zpět. A on vždycky píše jenom ten současný rok do toho. Dává to ty radě ke schválení, že jo. Co se tam... Super. Tak děkuji moc krát. Není zář. No, ne. Už za chvilku jede bus. Ale jdeme ještě k Juliáně. Abychom se prošli, aby ten výlet byl trošku lepší. A taky, abychom znovu navštívili Mokoš, protože ona je po cestě. Prej, kde je ten Mokroš? To je fakt krásný. Za chvíli je tam Makroš. Mokoš. Veliká Mokoš. Díky. To je ona? No, to máš tam kvůli. To někde. Hele, Okoř. Tam se nedojde, mimo. Nejdecky. Jsem tě, ty už. Co? Po půl kilometru. Co kec? Já se tam dostaneme, tady to nikde není začený, tak možná ten Okoř to asi bude, nebo? Jak to má vypadat? Určitě kolář. Dobře, neumřel jsi, super. No, prosím tě, ticho. Takže tady, jo? No, to by mohlo být tamhle někde. Ale je to docela zajímavý. Tam jak jsme byli, ty kapličky, tak mezi ní a tím kostem, tak byl dřív nějaký památný strom, třeba 500 let prej starý. A pak nějak začal hrozně trouchnivět, padal, a když se to snažili zachránit, dokonce do toho nalili beton, tak se to nepodařilo. Tak museli ho pokácet, tak tam nic není. Jedinej ten památný strom, tam jsem vlastně chvíli seděl včera. A to je ta stoletá lípa. A tohle to je ta Juliáda, nějaký amatér tam přidělal, mu nějaký suprovej vlastně zachránce částečně. Dřevěný kříž, pak ho nějak asi udělal hezčí. A stavuje se to nejenom k tý svatý Juliáně, ale i k nějaký holce, co prej utíkala. Je to nějaká legenda z 19. století celkově. Za svým milencem jsem chodívala do lesa, tam z té tvrze vlastně, kde jsme byli u rotundy. Tady se někde v lese setkávali. A její otec ji pak zavřel, no a ona, on jí pomohl utíct vězení a chtěli utíct, no ale tady někde v lese dostihl a zabil. Zastřelí. Takže tragický příběh a smutné lásce. To se hodí, ne? No, to je ta památná lípa, stoletá. Průchod. Marx. Zajímavý. Tady to vypadá, že nemá žádný podstavec moc. Zvláštní. Nestadla. Koně. Hej, lot.
Jdeme k ty Juliáně přece? No a kdy? To ještě dneska? To je ten zvon. Ty se to neudělej. Ty prosím tě, ticho. Pšššt. Prosím tě. Ticho už. Všimněte si, že i dneska je ta Juliána na tom rozcestí docela daleko od těch lidských obydlí. Na to, že jak to bylo dřív, když bylo míň domků. Člověk si říká, proč by se lidé scházeli na takovém místě. Tak za prvé je to rozcestí, jak samozřejmě tam tudy chodí i různý prostě, že jo, potující po tehdejší středověké Evropě třeba. Ale ti běžní lidé tam chodili právě kvůli těm rituálním slavnostem, který tedy se konaly pravděpodobně na dvou místech. Všimáte si, jedno místo je u Juliány, tam teda byla tak nějaká ženská bohyně, a jedno místo je u Rotundy. My máme doklady o tom, že se jezdil k té Rotundy samozřejmě, protože tam bylo centrum, tam byla nějaká stavba a tady byla vždycky jenom nějaká socha uprostřed lesu. Tenhle ten prototyp známe vlastně z dalších podobných zemědělských rituálních kultů, jako třeba eleusinských mystérií v Atenách, kdy se ta pouť vždycky začíná na nějakým pevným místě, v tomto případě třeba ty Rotundy Magdalény, dříve tedy nějaké pohanské svatyně Krasiny, a odtamtud se spolu s kněžími nebo v nějaký prostě té skupině, která je rozhodnuta, putuje při zvláštním procesí až k soše. Během tohoto procesí se konají různé rituály, různé druhy očišťování, konají se různé rituální dramatické scény, při kterých se učí vlastně ten zasvěcenec po té cestě různá mystéria, která se k té krásně pojí. Taky během té cesty mohli mluvit o proroctvích nebo hledat otázky a odpovědi na ně, které se mohly týkat právě krasiny. No a čeho se to teda mohlo týkat vlastně? Proč chodili zrovna tady k takovýmhle zemědělským místům? My víme, že nosili tedy podle těch pověstí nějaký kusy obilovin. To byla jedna stránka. To byla ta polní stránka. Vlastně ta, kterou nacházíme, řekněme právě v těch hrdinkách, jako lada, která prochází polema, nebo jednoduše všechny tuhle ty vegetační božstva, Deméter, že jo, v Řecku a podobně. Tak to je jedna ta stránka, ale druhá je ta lesní. My teďka putujeme takovýhlemi lesy, pravděpodobně tady teda ani dřív nebyly pole. A to znamená, že jsme v říši boha Velese. A zdá se, že tady někde se mohlo věřit, že samozřejmě v tom lese dojde ke vzkříšení Jarovíta. Protože ho vzkřísí, že jeho otec, ten ho pošle zpátky. Což je úžasný mytologický koncept. A ono v podstatě v těch Eleuzích se ten příběh točil okolo nejenom Persefony, která vlastně se střetává s Hádem a našeho vysvobození Persefony, ale točilo se tam také okolo Deméter a jejího spojení s Dionýzem, Bakchem, neboli bohem vína. Proto vždycky tam bylo v ústředí vlastně nějaký chleba nebo něco vyrobený prostě z těch obilovin, které se v té oblasti používaly, a vína nebo nějakého nápoje nebo jakékoliv takovéhle jakoby rostlinné části. Tady v tomhle případě právě vidíme taky, že to je rozděleno na tu polní část, ale místo, aby to byly ty révy, že jo, které jsou třeba tam možná v Řecku, v Středomoří jako typičtější, tak tady šlo pravděpodobně o nějaký lesní alternativy. Mohlo jít možná už jenom o čistou vodu, která byla nabíraná z nějakých pramínků. A mám, že to asi ono. Škoda, že musíme trošku pospíchat, aby jsme stihli bous a nemusíme zase jet s něčem. To je opravdu neuvěřitelný, tuhle ty výpravy. Tak jsme to asi nenašli. Ale jo. Jo, je to ono? Jo, něco tam asi je. Já už jsem to chtěl otočit, protože za chvíli nám jede ten bohus, to je pak šílený. No jo, je to tam. Uf.
super, super. Rozcestí. Ty jo, to je docela čtvrstranný, zajímavý. A tady to je. Na tomhle snuveném místě jsme se setkávali ty milenci. Tak jo, tak jdem domů. Jsme tady. No jsme, já myslím, že to trvá díl. Je to fakt daleko, pojď radši. Tak. Máme už jenom 10 minut. Dobrý. Chtěli jsme to jen tak tak. Tak tohle teda byl výlet. Až pojede taxi. No prostě, ale já jsem máte auto, takže je to výhodnější. Byla to docela zajímavá výprava. Doufám, že jsem vám trošku pomohl pochopit bohyni Krasinu a celkově uctívání dřívější Praze. A těším se na vás u dalšího výletu a napište mu určitě komentář, budu rád za sdílení, za cokoliv. Mějte se.